Tarita je velice důležité. Na tenhle ten den jsem čekal tolik let. Uchopte to na obou stranách, opatrně, s citem. Položte to tamhle. To je fantastické. Can anyone translate the name? To mě skutečně úžasně zajímá. Podívejte se tady na to. I guess he was a visiting dignitary. To je úžasná věc. Why would they bury a foreigner in the tomb of King Tut? To je tak fantasticky majestátní. Maybe we'll find the answer in the scroll of dedication. Budeme muset najít na všechny sporné věci odpověď. Teď musíme tím opatrně. Zbláznila jsi se nebo co? Promiň. To, když to rozbiješ, tak řekneš jenom promiň. Můžeme dál? Jenom opatrně. Tell me why the wrapping.